Jako další tu máme odložení psa. Se psem jdeme na vodítku, posadíme ho, velíme lehni, zůstaň, poodejdeme pár kroků. Chvíli vyčkáme, psovi se vrátíme. Zase malou chvíli vyčkáme, velíme sedni a psa pochválíme. Nezůstane-li pes poprvé v klidu ležet, vrátíme se k němu a znovu ho odložíme. Až pes chápe, co po něm chceme, začneme dobu odložení postupně prodlužovat a poté se i schováváme. Aby pes zůstal za jakékoliv okolnosti klidný, musíme tento cvik dostatečně procvičit. Můžete před ním třeba pohazovat klackem, jako vidíte na videu, nebo dělat cokoliv jiného, házet míčem, běhat, vodit tam ostatní psy, prostě aby byl připraven na všechny možné okolnosti. Když vydrží, vrátíme se k němu, chvíli vyčkáme, velíme sedni a pochválíme ho. Cílem tohoto cviku je, aby pes zůstal klidný i po několik hodin bez naší přítomnosti.